Dobrý den! Pozdrav hezky. No, já, Borka. Čendo, já jsem ti říkala, aby jsi byl hodný, ano? Prosím, říkal jsi, že budeš hodný. Tak, nezlob, ano? Co ti to napadá? Vždyť já jsem vždycky hodný plišáček. No, vždycky nejsi hodný, Co vám? No, No skvělý. Tak honem, jdeme na to. No jdeme na to, pojďte, rozjedem to. Hop, hop, udělejte si místečko a pošlete děti sem dopředu. Pojďte sem k nám blíž, tak? A Čendo, ty se dívej, jak ti tancujou a dalším za to třeba odměny, jo? Tak jdeme. Právě teď začíná legrace veliká. Budem tančit, zpívat, točit dokola. Právě teď začíná legrace veliká. Přidejte se, bude zábava. Tak, co rozcvičíme s dětmi jako první? Co nožičky? Děti, umíte dupat? Ukažte Čendovi, jak dupete. Tak Čendo, dívej se, jestli můžou dostat odměnu. Vidíš? Umí! Super! Co teď? Skákat? Dobře, ukažte, jak skáčete. Skáčeme všichni, pojďte. Super! Super! A co teď? Běžíme, dobře, běžíme? Běžíme? Vy to umíte takhle rychle, jo? Hezky a taky dobrý, a ještě rychleji. A ještě? Hezky! Co teď? Budeme tleskat do rytmu, dobře. Rytmu. Hezky. A ještě? Dobrý? Tak se můžou dostat odměnu. Víc zpívat? Tak zpívejte se mnou. Právě teď začíná legrace veliká. Budem tančit, zpívat, točit dokola. Právě teď začíná legrace veliká. Přidejte se, bude zábava. Wow, vy krásně zpíváte. Co, rozcvičit hlas? Ještě víc, dobře. Tak teď jednou já a jednou vy, ať jsme slyšet úplně všude, jo? Pozor! Hej, hej, hej! Ho, ho, ho! Hej, hej, hej! Ho, ho, ho! Co bys si chtěl? Umíte křičet? Zakřičte, ukažte, jak křičíte. Wow, super, dáme ruce. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Teď všichni. Právě teď začíná legrace veliká. Budem tančit, zpívat, točit dokola. Právě teď začíná legrace veliká. Přidejte se, bude zábava. Právě teď začíná, no bravo, zatleskejte si. Teda, já už bych vám...